Prince Krem. On má PES 5, ten zmrd! To co je, kurva? Ty piče, to je zmrt. Já daním jak piču za on z toho má PS5. On je v Americe. Aha, takže on je multimiliardář. 16 nebo 13, ale mluvíte z pošek, můžete koukat to video, ale jestli nemáte rád mluvit z pošek, jděte, jděte se svojí mámi, mimo to kouká, jestli vám řekne ano, tak si koupíte. Kamošek neumí ani musí mluvit. Musí aspoň 16, 13, tak jo, jdeme na to, jděte 5 číslejků, jděte mě fan na můj Instagram, Tom AKB, mám tam zapitou fotku. Dom Ek. Dneska jsem vydal, takže se tam a napište na moji novou fotku Bad Gang a tam mám follow. Bad Gang. Milan Mucha, to co je do píči. Má víc odběru jak ty. Drž píču. Ty vole, ty jsi trash. Však nic neumíš, ty zmrdé. Debil jeden vyjebanej. Jak se tak pomíš? Jeden debilem, chce se 1v1ovat čurák. Ale nebuď sprostej. Ani seru, však to nic neumí čurák jeden. Ale nebuď sprostej, malé. Však nic neumíš. Nic neumíš, zmrde. Drž píču. Drž hubu. Ty jo, ty si mě jasný, že nic neumím, ty kundo vymrdaná. Komu ukazuješ tak, aby jsem byla ticho? Komu ukazuješ, aby jsem byla ticho? A komu ukazuješ, aby jsem byla ticho? Komu ukazuješ, aby jsem byla ticho? Ejo, dži! Jak se to bavíš? S nikým počkej mi ten mikrofon. Komu ty ukazuješ? Mě neukazuješ! No by asi ty buď, jak si se bavíš? S jedným klukem. S jedným klukem? To je nějaký co kluk, že tak se s ním bavíš. Co to je? Buď mi tam chvilku. Nepuš mi to na chvilku. Já už nebudu mít spoště, sorry, jo? Chat, jo, Twitch, this is actor school. Sorry. Ještě jedno. Ty mrtko, však nic neumíš, čuráku. Hej, on si ze mě dělá prde. Nesel mě! Dominiku. Ty piče, tak tak jde dolů. Hej, ty mrtko, tak pojď 1v1, pojď 1v1, či zabiju. Nic neumíš, čuráku. Dominik! Ty mrtko, vymrdaná, nic neumíš. Ty, ty piče, to bude mačat. Hej, co je? Co je? Kožovo! Kde se to vypíná? Kde se to vypíná? Na. Vypadni. Já půjdu slyšet. Vypadni. Jo. Vypadni. A tak zbyl toho mrdá. Vypadni. Nic neumíš. Nebudeš hrát. Až se naučíš kapečku chovat, nebudeš hrát. Nebudeš hrát. Parchante. Parchante. Já se asi zapůjdu. Čuráku, nic neumíš. Mrdko vymrdaná, zmrdaná, idiotský zmrdé. Já jdu volat tátovi. Přestaň. Čuráku. Dominik, já si potřebuju do uklízet tu kuchyň. Nech toho! To je F. Let's go! Denis, já už fakt nemůžu, od rána jenom dělám ty vole, to stěhování, už mě fakt jako to. Pojď mi tady pomoct s tím. Já už půjdem hrát ticha. Teď nevím s čím, co jsem chtěla do prdele. Máme do píči, to si dělá sandu. Kdykoliv tady je. Co si řek? Co si řek? Pojď sem, Denino. Od čeho je tady to? Tady moc. Od tý myši, nebo od čeho to je? A ty se mi zmokla do píči mikina. Dominiku! Prdele. Dominiku, já ti říkám. Ty jdeš mej, že se mi nerozbila, ale nejde mi teď myčka, tak ty jsi si čel jako jedno z umyt nádobí a už dostává šoky, jo? Jaký šoky. Dominiku, já ti říkám, tak se tak to nedělej. To má jenom piči ženská, ale. Tak to nedělej, když ti to vadí. Takhle se nebav, Dominiku. Takhle se nebav s námi. Já nevím, kde mi hlava stojí, ty vole. Ale jako ona není med, nebo to jakoby... To stěhování, to je hnus, já už se nebudu stěhovat. A to piče ono jak... Dominiku, za první tohle s tím, zatím se to nedělá. Dělá se to se žlutou houbičkou, tam máš houbičku. Sadu na žlutou houbičku. Dominiku. Ty pičo, tam mu dá loket, každou chvilkou. Já na tohle fakt nemám náladu. Tohle všechno umeješ, prosím. Torčka. Já už nevím, to je secret. Ale přestaň ten čurák. Dominiku, přestaň. Přestaň ten čurák, Dominiku. Ne, to je okazovo, říkám ti, přestaň.
piči. Na, a dost ti říkám, už dost. Jo, Twitch. Kam jsi ukázal? No one is hurt. No one is hurt, this is professional acting. Čau, Twitch, okay. Dominiku, já nevím, kde mi hledat. Hej, já mluvím, to se nevypadá, proto tady jsou nový místa, kam můžu schovávat kameru. Lidi, jestli nevíte, tak my jsme se přestěhovali do nového paráku. Já nevím, kde mi hlava stojí. Všude je bordel, všude je prostě hrůza. A dneska mám zase... Jaký efekt? ...pro vás. Budu prostě mluvit prostě před mámou, třeba něco mi spadne, já řeknu sprostý slovo. Ale že koukám mi malé děti, tak to vypípu, vždycky řeknu sprostý slovo. To je, že jsem od nejklad za chalap, nebo jak jsem to říkal, chalap, no. Ježiš, já je tady díku, plus, like uvědom se. No, tady. Co, jak to máš? Busy, busy! Šajdlo. Jak ten starý? Jedu, co tam je, tam kečup. Co? Tam kečup. Kečup? Zapomínáš, s kým mluvíš, ale nezapomínáš, Fére. Dneska je druhé do prdele. Dominiku? Co ti je? Hoku sup, žádný ban. Co máš, jako máš dosáhat gifty, ty lakere vyjebany. Já to seru všechno. Dominiku! Co ti je? Co ti je? Dávej si baka, co mluví. Fére! Tak mu to spadne? Já to nenávidím, já to úplně nenávidím, nemluv takhle. Já nenávidím, když tu mladý kluci se pavě, já to píči. Přestaň to. Sluj, kámo. No ještě kámo. Sluj, vole. A uvidíš. Já to nenávidím. Čum, teď ještě něco dropne, a teď už ho totálně sejme, jak to řekne. To velký řeč. Dominiku, co tady na mě zkoušíš? Co tady ty na mě zkoušíš, ale? Co na mě zkoušíš, že tam mi tady budeš třískat s tím, jo? Čum, teď. A teď přijde finále a ta týpka dá ultinu. Já čum na to. Sorry. Čum na to. Ty jsi mě řekl, že já si dělám ty jsi to mě řekl. Co jsi mi to řekl? Počkej, co jsi mi to řekl? Přichází ultimátka. Yes. Co jsi mi řekl, yes. Co jsi hezká? Dominiku, dávej si bacha na držku. Dávej si bacha na držku. Říkám to naposled. Okej, říká to naposled. A to video má ještě minutu. Takže teď přijde absolutní IKáčko, instakill. Dominiku, nepřeháněj. Fakt nezbyl, Dominiku. Ach jo. Já to nenávidím. Už má 99% na ultině ta týpka. Nebav se, jak ty nejhorší degeši se baví. Co dneska? A co osou? Do piče, to je moc, už jsem ti něco řekla, přestaň! Piče, jsem čekal, že vezme ten nůž a kokot, kámo, to je zabodné, ty piče. No bolí. Já jsem si to myslela, že ty takhle nemluvíš. To oplé. Tak já nikdy nemluvím prostě. Mluvíš prostě jo, takhle hnusně jo. Ne, nikdy, jaj. Lidi, na to moc prank. Dlouhej. Nebo to docela prank, bylo to hnusný nadávat. Já to vypípuju. No. Hnus, hnus, hnus. Nevíš, co máš se sebou dělat, pane Bože. Já. Tohle jo, poslední. Okej. Okay. Úplně absolutně poslední. Úplně poslední video. Já jsem Abeliky, dal jsem tady z Terezo a z Jenny. Když tak zítra kouknem. Dneska tady když tak zítra. Můj kanálu. Dneska děláme plně na můj mámu, že budu kouřit se švagrou tady. Bojem se a Tereza, řekni, co budeš dát ty. Já jenom pošlu nahoru, že a jde po trošku. Že má trošku jak Sugar Danny trochu. Já se bojím ty. Ne, to špíču v Artexáku. Ne, ty dole. A on jí zavolá, já tady budu prostě kouřit a ona mě asi zabije, co? Dejte mi like a odběr a skoro máme 40k a užijte si to video. Happy birthday. Ne, to tlustá držka, ale prostě, že má off ksit, to vypadá jak sugar, ne? Tak to. No nic.
ještě já. Půjdeme s ní dneska ven, ne? Zeptáme se mámy, jestli ještě půjde. Ty piče, tady už přichází ultimátka. Jo. Máš pár minut? Jo. Tak počkáme, uvidíme svou kausnu a ještě půjdeme. Jo. Teď to přijde. A co teda? Nic. Nuda dneska. Co jde nezhádali? Jenny, máš cukr? Jo. Tady zade... Hej! Co je? Co to máš v ruce? Nic. Co to ty zvuk? Nic. Co to máš v ruce? No cigarelo. Polož to, polož to. Polož to. 15. A ještě ho v tom budeš podporovat. Polož to. Dobrý, dobrý. Polož tu cigaretu. Já ti dám ty zpratku jeden. Kolik je tu? Jo, Twitch chill, it's prank, okay? It's prank. Actors, no one gets hurt, okay? Ty prosím, ty se ho budeš ještě dostat. Padej, dostaneš ještě tyčeny. Mami, co to mám znamená? Co si dlouho, už kolem za 3 měsíce. Co si? A ne, nechle ho, nechle, nechle, nechle. Mami, nesel mi ti, že už mám stresy. Z čeho ty máš stresy? Z čeho máš stresy? Mami. Nemám můj? Co si to dovoluješ? Nevím. Tohle bylo naposled, jestli tě ještě nikdy uvidím s cigárem, tak ti utíkám ti, urazím. On, ten týpek zabe ultimátku a vezme si to cígo z toho a potáhne. Čau, orty. Ty palici. Jo, sorry. Žabu, tak vy jste frajeři? Já jsem nevěděl, že přijdeš, já jsem tě neslyšel. Ty tady nemáš vůbec co tady, nikde nemáš co kouřit. Sorry. Co to má znamenat? Nevím. Ty mi řekneš, nevím jo. Tak už mám stres, jak jsem si chtěl zapálit, no. Samozřejmě to bylo věcí, jo. Tak lepší, než aby hůl. Tak ta baba je švagrová, je třeba 20 něco. Děláš si fakt ze mě srandu. Ty víš, jak jsi tady kouřil. No a cože mu je 15? Na to si ještě chlapečku malej? Chci si skurvit život s tím, že budeš kouřit takovýhle ovna? Ne. Hej, už ti říkám, jsem to viděla naposled, je ti to jasný? Jo. Ještě jednou a uvidíš, to ti říkám já. Ale já už pravdu. Nechci vidět u tebe žádný cigaret. Nejlepší. A jestli tě načapu, tak uvidíš, co s tebou provedu. To tahle měchačka byla málo, ty parchante jeden. Hajzle. Já jsem si to chtěl říct. Ty jsi mi to chtěl říct. On vezme to cígu. A jako kdyby si mi to řekl, co? To bylo, kdo nekouří, vole. Sorry, kouření je absolutní odpad, humus, sračka, vejs peněz. Teď mi řekni, co ti je k smíchu, no, ty se vůbec měneš. Moje vina. To ona mi furt říká, že kouří, že kouří. Proč by tě měla navádět? A kdo mi to balil asi, já mi balit? No to jak to já, ale on chtěl, tak jsem mu ubalila. Ale jiná švagra on sem chodí už 2 měsíce, tak mu vždycky ubalím. Když ty sem chodíš 2 měsíce. A co? Ještě mi řekni, taky kouřel, jsi mi odpadal. Co jsem dělala já? To s tím dobrý. No a nesmí se mi do držky, ti říkám. Co? Kurva, já žeda ultimátku do piči.